Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a tohle video netočím v lodní kabině jako minule, tohle video opravdu točím na záchodě. Ale nebojte se, nebudou se tady dít žádné sprosťárny, ani nebudu mluvit vulgárně, chci se s vámi podělit o jedno záchodové tajemství. A to sice stávalo se mi, už před několika lety jsem si všiml, že tady na záchodě po podlaze teče voda a dlouhou dobu jsem nevěděl, čím to je. Dokonce jsem ten záchod vymontoval, odnesem ho na dvůr, tam jsem ho prohlížel ze všech stran, jestli neteče, a nenašel jsem žádnou závadu. Až teprve po letech mi došlo, co se vlastně děje, a dnes vám to povím. Děje se to, že když je teplo, zejména se to děje v létě, když je horko, tak na tom záchodě, tady a také tady, protože ta nádobka je studená, tak ona se tam sráží vlhkost a ta vlhkost potom teče tady dolů a kape na zem a teď teče po zemi dopředu a tady je úplně loužička. A tak jsem přemýšlel, co s tím udělat, a nakonec jsem vymyslel, že sem dám takovouhle mističku, do které to bude kapat, a podívejte se, skutečně v té mističce se hromadí voda, kterou potom můžu vylít do záchoda. Rozhodně to není dokonalé řešení, ale je to alespoň, už vím, kde to je. Takže pokud se vám někdy na záchodě hromadí voda na zemi, nemusí to být tím, že záchod teče, ale může to být tím, že na tom záchodu se sráží voda, která potom kape. No a pak si tam můžete dát nějakou mističku, anebo to vyřešit nějak jinak. Myslím si, že i výrobci záchodů by mohli něco udělat a mohli by dělat nějaké záchody, kde se tato voda nesráží a nekape. Tak, to je ode mě dneska všechno, mějte se krásně, sejdeme se na internetu, ahoj!